část závěrečného dílu táborských okruhů 2017, když perkovali souboje dětí základní škol. Když tradičně se přidělovaly body do soutěže jednotlivců a také se rozhodovalo o vítězném školním kolektivu. Obhajoba z loňského roku se vydařila jezdcům základní školy z Jistebnice. Své nám k tomu řekl spokojený ředitel Dušan Petržel a také legenda táborské cyklistiky Česmír Kalaš. Tak gratulujeme k obhajobě vítězství. Jaký to bylo letos? Bylo to těžší? Letos to bylo docela náročný, protože povětrnostní podmínky byly taky docela špatné. Poslední dva závody byly vynikající, ale ty první, to byla docela zima a velký vítr. Jo, takže kdo z vás tady byl, tak to mohl vidět na vlastní oči, že se tady jelo asi v 7 stupních a za velké zimy a velkého větru. Jistebnice známá bajková líheň, tak asi tam hlavně čerpáte, že jo? Takhle, je tam bajková líheň, jsou to děti, které jezdí pod jedním trenérem, ale většina těch dětí vlastně dojíždí na kolech do školy, takže vlastně už tohle, že vyjedou do té školy na tom kole, tak jim dává hodně. V těch kopcích? V těch kopcích, přesně. A že musí vždycky do kopce, ano, tak. Ano, takže tam berou tu sílu potom tady pro ty závody. Přesně tak. Jak těžký nemotivovat ty děti, aby na takovýhle závod dorazili? V dnešní době je to docela těžký, protože já říkám, že to je, že jsou to děti počítačů. Jo? A vedle té cyklistiky, která vážně je v té stanici populární, tak je tam populární třeba i fotbal. A to už se mezi sebou docela takhle jako mele, že jestli mají chodit na fotbal nebo na tu cyklistiku. Na fotbal i to ty rodiče vychází vlastně relativně i levněji než tu cyklistiku, protože dobrý kolo závodňácký stojí 20 a více peněz. Jo? Tak legenda táborské cyklistiky, pan Kalaš. Pane Kalaš, co jste říkal poslednímu ročníku právě ukončenému táborských okruhů? Tak zaprvé podstatně větší nárůst startujících, což je velice dobře, je vidět ta cyklistika v táboře a v okolí má dobrý zvuk a hodně dětí se nám hlásí do klubu, takže doufáme, že nám vyrostou další camrdové, vínové a tak dále. Ty, co nás sbírali medaile z mistrovství světa a který nám poslední roky chybí. Co máte ve výhledu teďka nejbližší velký události tady v táboře? No tak především je to konce měsíce června, je to mistrák republiky na silnici, které jezdíme a kde jsme i dosahovali velice dobrých výsledků. Ale říkám, my jsme šli po několik generací dopředu, protože máme mladý kluky, kteří jsou prvoročáci v mužích, takže že by tam někdo na medaile se šánul. Po předání cen mladým závodníkům vyrazili na trať profesionálů. A děli se věci. Martin Boubal, obhajující vítězství, i tentokrát královal. Ve spurtech byl k nezastavení. Závod nakonec rozhodl únik silné čtveřice ve složení Hebík, Boubal, Nesveda a Kroulický, do kterého si dokázal doskočit už jen Denis Rugovac z týmu Favorit Racing. Nakonec bral třetí místo, když se před něj vsunul Jirka Nesveda ze Sparty. Martin Boubal z týmu Fanny Gastro Příbram vyhrál a připsal si celkové vítězství v sérii. Mně to nepřišlo zase tak těžký, no. Dneska to bylo, dá se říct, že nám to sedlo a neměl jsem vyložený nějaký problém dneska, takže spokojenost maximálně. Hodně ty body jste sbírali k tomu úniku, ty čtveřice, potom pětice, tak tam asi se to zlomilo, že? Tím, že tam doskočil k nám i Martin Hebík od nás s příbrami, tak já jsem ukázal pošetřit cíly a nic tam za stolik nechodil na špic a musím byl odpočetý u těch kopic. Takže pohodu vítězství pohlídaný. V podstatě dneska jo. Dneska díky, gratulujeme. Díky. Tak Jirka Nesveda celkově druhý místo, nepletu, druhý místo v celkovém pořadí, dneska taky. Jak se ti jezdilo dneska? No, minule to bylo lepší. V minulém závodě jsem vlastně byl jenom kousek za Martinem Boubalem, což mi docela rozprzelo.
Hlavně byl však takový plán, že by zkusil vyhrát, ještě procpat na nějaké druhé místo, že by se Martina Boubala ucenil na třetí místo dneska a pak celkově, že by se vyhrál, ale bohužel nám to absolutně nevyšlo, takže nakonec jsme rádi za druhé místo v závodě a vlastně druhé místo celkově. No. Děkuju moc. Denis Rugovac, dneska úžasný závod, jak jsi to viděl? Jo, dneska to bylo dobrý, zkusil jsem to hned od začátku ujet a brát ty první body, tak mě dojeli akorát na pásku, ale vzal jsem těch 5 bodů. A pak už jsem se snažil jenom to udržet, abych nejezdil do každého sportu, ale když jsem do toho šel, tak abych šel za těch 5 bodů a abych v tom zkoušel jsem vyhrát, ale nakonec to moc nevyšlo. Boubal byl jako fakt dominantní a v posledním sportu mi to nesvěda vsadil a byl druhý díky tomu. No. Já krásný, gratuluju. Denis Rugovac, tým Favorit Racing a na jeho kontě je 21 bodů. Se stalo startovní číslo 9 a devítka je Martin Boubal, CK Příbram, Fany Gastro a suverénním způsobem. Tamarovi Boubal předal pohár, včetně pokázek. Ratolesti musí samozřejmě na stupně vítězů a jsou zvětšiny. Dámy a pánové, to jsou nejlepší muži letošního ročníku táborských okruhů.